Točím kus Vietnamské ulice. Jen tak, jak tady jdeme. Že například vůbec nás nepouští. Nemůžeme ani. Jdeme tam. Jako prostě v tomhle tom chodíme. Je to velmi autentické. Není tady moc hygiena. Umývají tady nádobě na chodnici. Jedí, vaří. Pouličné jídla prodávají nějaký krám. Bůh ví, co to je. No. Jako je to opravdu zvláštní. No, tady jede rikša. Si dají tak to pohodě, až se nedostane. Vole, tohle to je masa, jo?